3 trestné dotyky na brankách číslo 3, 6 a 7. Tak tolik tedy ke startovnímu číslu 58, které nám právě vyjíždí do poslední protivodné branky číslo 20, 57. To už bude mít další z Japonců, Shuhei Yamanaka, borec se startovním číslem 57. Teď ho můžeme vidět v brance číslo 9, jak nám dojede čínský reprezentant. Ta penalizace bude citelná, čistý čas nebyl špatný, 85:27, ale ta penalizace ho odsunula v tuto chvíli až na 14. pozici, takže si myslím, že bude muset svůj výkon výrazně zlepšit, jinak by to na postupovou 40 rozhodně v této konkurenci stačit nemohlo. Velmi rychlý průjezd 16. branky od japonského reprezentanta. Teď ho můžeme vidět v brance číslo 19, velmi těžký náskok právě z té 18. povodné branky. Je opět